připravuješ potřebovat. Na místo, připravte se. Pozor! Ano. Dupe to. Já jsem druhou taky dal. Jo, pak Že to běžel. Už jde, už neběží. Pojď, tahej. Už? Abych ještě počkal, Kájo. Ber ho. Ještě tahej. Ještě jednou, dobrý. Když už tam nemůžu ani dojít. Segru jsem neviděl. Právě proto se tam čas, vole. Pravidla se nedá, to ještě to kapsy, vole. Počkejte, moje věc. Správný provedení disciplín, hoď mi to do skříně. Pojď, Pájo. Pojď. To není ještě Pája. Ještě není pas. To ještě bude. Bude potom. Pojď, dej to trošku, dej to. Pojď, zkus A si natáhnout to. Pojď. pozvolně zrychluj. Pěkný ze Saturnine. Pojď. První půlku naplno. Pojď, rozběhni. Škrabej. Dobrý. Zakužel. Pojď, dobrý. Pojď, pomalu, pojď. Dobrý. Tak, napřahuj. Aj nabít, tak, to jsou... Dobře ti jede. To je ono. Pěkně, ještě napřáhni. Pojď. Ještě 2 rany. Ještě jednu a pořád. Ještě trošku. Dobrý a pojď. Takže já opět se vás specifikoval. To není lešná, je to chlap. Pojď, to je ono, pěkný. Pojď, dejchej. Velkou. To nás ukazuje, že chce David střelit, že může jít. Ano, ještě chvíle. David se chtěl střelit, parťáky, takže má jet. Pojď. Ještě jde Pája, jeden. Pojď. A pak může jít zastřílet. Pojď, bouchej. Pojď jo. Pavlína vyzvala Pavlínu. To je ono, to je dobrý tempo, pojď jo. Teď viděl, jak jsou máš s tím vrchem, tak o tom vůbec nepochybuju. Pojď jo, dobrý. Pojď na paráka tady. Tomáš Ustrojil. Dobrý, to je ono, spoj si ruce. Tak. Dobrý, to je ono, pojď, máš parádní čas, pojď. Prostáni nohy. Pojď. Jdeš dobře, furt. Totální krok. Dejchej. Seš v půlce, pojď. Dobře jdeš. Máš 5 metrů. Pojď, 2 metry. Pojď, budeš pokládat. Dobrý, polož. Pojď, nadechni to a rozběhni to. Pojď, zabojuj. Zafandí mu draku. Pojď, to je ono. Pojď. Pojď ještě, ber. To je ono, pojď. 3 metry, ber, zaber ještě. Zaber, tahni, pojď ještě, dobrý. Dolů běž. Otevři to víc. Dobrý, to je ono. Hýbej, pojď.